No a tak když se posuneme do té německé kabiny, počítám, že němčina jako asi na nule byla, ne? Nebo... Na nule úplně nebyla. Měl jsem ji na základce, měl jsem na základce, potom i na střední. Takže úplně nula to nebyla. Aha. Ale že by to byl nějaký úplně top, to se jako říct nedá. Co jsem nějaký základy jsem uměl, ale na nějaký velký povídání to není. No. No, a kdo je šéf kabiny v Lipsku? Kdo je šéf kabiny? Máme tam jako hodně Francouzů, no, takže ty dělají bordel. A francouzština tam jede hodně. A protože tam máte i hodně Afričanů vlastně, a ti jedou francouzsky nebo ne? Taky. Takže francouzština hodně, pak ta němčina, angličtina, vlastně dá se říct, všichni tam umí anglicky, takže když něco nevíš německy, někdo třeba francouzsky, tak vždycky se nějak domluvíš anglicky, ale šéf kabiny, koho bych řekl, no, já nevím, možná náš třetí golman, Čauner. Fakt, to nebývá úplně, ne, že někdo, kdo vlastně no, si nekopne, oni, tak... Oni jsou jakoby tak nejstarší, nejzkušenější, tak no, asi bych řekl, že měl vybrat jednoho. A je to jak v Čechách, že musíš udělat nějakou hovadinu, zpívat, nebo já nevím, napít, nebo dát nějaký zápisný, nebo nějak se uvíst? Pokladna je, funguje, takže zápisný. Kolik bylo? 2 500 €. Tak to není tak tragické. V Česku, ve Spartě to je tak jako podobně, bych řekl. No právě, já co tak jako mám v hlavě tyhle čísla, že to není nic jako... No tak jako bolí to trošku, že musíš dát 2 000 €. Štípne to! Nebudem si nalhávat, že to je málo, ale jako funguje to tam asi jako v Česku. Jo, same, žádný šílenosti navíc. Spíváme tam taky. Já jsem naštěstí nespíval, díky bohu. To nevím proč, dělal jsem taky jeden rozhovor a tam se mě právě na to ptali, jestli tady to funguje a jestli se zpívá, teda, teda. A my jsme měli vánoční večírek, kde se zpívalo, ty noví hráči, co přišli, tak zpívali. A nevím proč, já a ještě jeden kluk, tak jsme dostali výjimku, že jsme zpívat nemuseli. Doteďka nevím proč, ptal jsem se, řekli, že prostě tak nějak o tom rozhodli, tohle nevím, jestli nebyl třeba čas na nějaký další program, nevím. Ale volali nám zima a prej tam zpíval strašný, tak radši, že to nechceme. No, možná. Já si myslím, že jsem musel zpívat taky. A co jsi zpíval? Já vůbec netuším, myslím, že Burlaky. Burlaky? Jo, od Kabátu jako. Seš fanda Kabátu? No, moc velký nejsem, ale to byla taky dělá písnička, co jsem uměl. OK. A tady někdo píše, jaký máš názor na to, že Lipsko je nejnenáviděnější klub v Bundeslize? To jsem taky se dočetl, že vás jako nemají rádi. Čím to je? No, čím to je? Řekl bych asi jako, že to je uměle nějak vytvořený klub, bez nějaký tradice. Což prostě možná je pravda, ale osobně si myslím, že kdyby jsme byli uměli vytvořený klub, ale nedařilo se nám tak, jak se nám daří a hráli jsme někde uprostřed tabulky o sestup nebo to, tak by nás jako vůbec nikdo neřešil. Ale jelikož prostě se nám daří, hrajeme o Ligu mistrů, jsme v boji o titul, tak prostě to vadí, no. No, to vadí. Hele, úspěch se neodpouští evidentně ani v Německu. Asi je to tak. Nejvíc, co jsem si prostě dával nějaký pro a proti, tak to Lipsko vyšlo jakoby nejlíp. Tak teď se to ukazuje jako geniální rozhodnutí dost. Hele jo, myslím si, že jo. Že jsem si vybral dobře. A vidíš, jak třeba tě lidi, no, tam hraje Werner, tam hraje Poulsen, to je to hrát nebudeš a tohle. No jasně. Jako nezájem vůbec, víš, že prostě jako co, tak tam hraju a prostě přijdu a prostě jim tam... A budu hrát já, vole. Taky, víš, jako... Jako mě se, já se tomu hrozně směju, že prostě lidi prostě píšou, no, tam hrát nebude a to prostě, no, to skončí, to půjde za půl roku do Sparty a to je jako... A když to píšou o jiných, třeba teď v Adamově jsem to čet, že prostě ten frér má takovou kvalitu, že prostě
by tady mohl hrát. Jako. Takže je to tady. Jsem se tomu jako smál, no. Je to nesmysl z toho jako pokadit, no. Posrat se říká u nás. Posrat se nesmysl. No, to se dostáváme k tématu, který jsem narazil na to trošičku náhodou, přiznám se, ne, že bych jakoby byl tak hloubavej. Proto já se radši ptám nepřipravený. Nicméně ještě ten Timo Werner, jaký máte vztahy? Protože teda, co se týče útočníků, tak tam máte nabito. A ten Timo Werner je takový jako, co? Je to kámoš? Hele, myslel jsem si, že třeba se bavit vlast nebudeme, nebo tak. Ale je to podle mě teďkon, v tenhle moment, je to člověk, se kterým se tam bavím, jako dá se říct, skoro ne nejvíc, ale celkem dost. Zajímavý. Nebylo to úplně od začátku, že bychom přišli a najednou jsme se spolu bavili. Trvalo to přesně tak, jak jsem ti říkal o těch nějakých talentech, tak k němu jsem si taky hledal nějakou cestičku. Nebylo to tak, že jsme se začali nějak hned bavit, ale v poslední době nám to jako celkem, jak asi prostě jsme spolu začali hrát, tak že řešili jsme spolu nějaký zápasy, tohle, nějaký situace a tak. A bavíme se mnohem víc. A on je na odchodu, se říká? Nevím, těžko říct, píše se to všude. Vy jste stejně nevím, starý vlastně, možná i ten věk, jakože, že k sobě takhle máte blízko? No, určitě taky. No hele, co já jsem tady jako našel, jo, na Transfermarkt, že momentální cena 25 milionů euro, nejvyšší za celou dobu, co tě tady jako hodnotí, to je fajn, ale to, co mě zaujalo, že seš nejdražší hráč Česka, tak to víme, to je jako asi, že není problém. Bundeslize, víš, typnul bys si z místo? Nekoukáš na tyhle statistiky, že ne? Nevím. Typnul bys si, kolik je Bundeslize hráčů v takově? 600? Ani ne. Jo? Netuším, ani nedokážu odhadnout. No kolik je týmu? 19? 18. 18 po 30? Necelých? No, asi tak. Jo? No, tak necelých 600, no. Nevím vůbec, nedokážu, netypnu si. No, netypneš si, nechceš si typnout. Typni si. Nevím, vůbec netuším. Dobrý, tak já tě neutrápit. 54. místo. 54. hráč Bundesligy. Ale teď přichází ten šok, jo. No. V Lipsku, čistě ve vašem týmu, seš 11. Vy jste strašně našlapaný tým, ty vole. Ale máme hráče, který mají obrovský potenciál, obrovský. No. Takže mě to ani tak jako nepřekvapuje, protože mě to teda šokovalo, jakože 11 z 54 před tebou lidí, nebo 10 je z jednoho týmu? To bych nečekal, že to Lipsko teda. Ale tak máme ze všech pěti vlastně nejlepších lig evropských, máme nejmenší věkový průměr, asi 23,5 let snad, což je úplně nejmenší ze všech. A ty kluci jsou to prostě talentovaní kluci, v tom Lipsku je ta koncepce taková, že se berou talentovaní kluci a potom prostě následně, když se nějak jako prorazejí, nebo to se prodávají dál. No je to masakr, no. Timo Werner oceněný na 80 milionů, mimo jiné. A ty hráči jsou opravdu dobrý a asi koho bych řekl teďko nejvíc, tak ten náš stoper Upamecano. 2 roky a to bude top. Už teď má tady podle tohle webu 50 milionů cenu, 21-letý frajer. No to je, hele, to bude debilín úplný. Ten 2 roky mu dávám a City, Liverpool nebo něco takového. Příjemný. Jakože jste hodně našlápnutý. No a vlastně proč ten Haaland teda nešel taky do, když jste tak propojený v tom Red Bullu ze Salzburku do toho? No, nevím přesně, no. A byla o tom řeč, nebo ne? Co se k tomu vyjadřoval náš sportovní ředitel, tak řekl, že nás v útoku bota netlačí, že my útočníka nepotřebujeme. To je pravda, ale asi nevěděl, jak bude hrát.
No ale asi spíš lepší pro tebe. To už by vás tam bylo fakt jako hodně dobrých dost. To bychom museli buď hrát, já nevím, no. Oba dva? 4-2-4 na 4 roťáky. Na 4 roťáky. Krásný. No, je tam někdo, kdo je nasraný v tom Lipsku? Tím uzavřeme téma Lipsku, když tam je vás teď tolik jako dobrý. Vždycky je někdo nasraný, vždycky. Vždycky, viď? Všude a vždycky. Hmm. Nechceme říct, kdo to je. Já jsem ale happy. Tak to je důležitý.